Martine, 13. gól v sezóně, 5. rozhodující a 4. zápas v řadě s gólem. To se musí krásně poslouchat. Tak určitě to je hezký, ale ještě zbývá spoustu zápasů do konce sezóny a já jsem hlavně rád, že jsme dneska tady vyhráli, protože byl to hrozně těžký zápas a tahle výhra je hlavně za fanouškama, protože to, co tady předvedli, bylo neskutečné. Fyzicky jste hodně vyšťavení? To bych ani neřekl. Máme vždycky odpočinek nebo dobrovolný trénink, takže máme čas regenerovat a říkám, my jsme hlavně rádi, že jsme hráli 60 minut a porazili jsme Spartu dneska. Vítězný gól přišel strašně rychle, vlastně jsme na něho nikdo moc nestihli ani zareagovat, včetně Václava Varadi, který ale řekl, že jste to provedl náramně. Tak já jsem viděl, že Čero mi to dal do jízdy a nabral jsem trošku rychlost a snažil jsem se to vzít do středu a pak jsem střílel, chtěl jsem pod lapačku, možná to bylo trošku tečovaný, ale jsem rád, že to tam padlo. Stihl jste se podívat, kam míříte? Jo, tak trošku jo, ale hlavně jsem chtěl trefit bránu, ale chtěl jsem na tu lapačku. Řekl byste, že jste teď specialista na rozhodování zápasů v prodloužení? Je to dost možný, ale je úplně jedno, kdo ty góly dá, hlavně, že jsme vyhráli. Je pro vás také určitě důležité, že jste konečně byli pohromadě, co se týče zdravotního stavu? Určitě, tak trápila nás, vlastně od začátku nás trápila Marotka a je super, že jsme kompletní a doufám, že nám to vydrží do konce sezóny. Dneska jste nastoupil jinde než v minulém utkání a vypadalo to, že vám to víc svědčí, protože s Adamem Musilem to tam fungovalo. Já jsem to říkal už v předešlém rozhovoru, že úplně jedno, kdo s kým hraje, protože všichni jsou super hokejisti a rozumíme si, takže my jsme se snažili plně naši roli a myslím, že se to dařilo. Bude veselá cesta domů? Určitě, tak bude trošku veselější, než bychom prohráli, ale říkám, zítra máme buď trénink nebo volno, ještě se to dozvíme a myslím, že jdeme do Varu další den, takže zregenerujeme a nachystáme se na Vary.